Ani smolná třináctka v kalendáři neodradila více než stovku malých, středních i nadnárodních firem, aby v úterý 13. března nepřijeli lákat vysokoškoláky z celého Moravskoslezského kraje do svých řad na veletrh pracovních nabídek Kariéra Plus, který organizuje Vysoká škola Báňská technická univerzita. Všechny firmy mají v nabídce práce už dopředu jasno. Největší uplatnění u nás mají studenti IT oboru, kteří se zajímají hlavně o programovací jazyky Java a C# .NET. Pro ty máme asi největší uplatnění u nás ve firmě. Jsme softwarová společnost, děláme vlastně projekty, vyvíjíme aplikace webové i desktopové projektovým způsobem, to znamená, jsme projektově orientovaná společnost, ne produktově, i když máme i některé vlastní poměrně úspěšné produkty, například CGI Centaur. My dáme technické zaměstnance do oddělení technické přípravy výroby, po případě do průmyslového inženýringu a nabízíme i vlastně současným studentům tvorbu bakalářských, po případě diplomových prací. Letos se Kariéra Plus konala po 11. Firmy tak už mohou srovnávat schopnosti a znalosti studentů. Musím tedy říci, že postupem času, když se ohlídnu jakoby x let zpátky, tak musím říct, že byli malinko pokornější. To sebevědomí těch studentů je, řekněme, poměrně vysoké a ne vždycky to úplně koresponduje s těmi znalostmi a zkušenostmi, které můžou nabídnout. Nicméně určitě jsme prostě rádi za studenty, za jakékoliv studenty, a my si je zase ve společnosti ArcelorMittal nějakým způsobem zapracujeme a zpracujeme. Dnešní technika umožňuje mnohé netradiční formy, jak nové vysokoškolsky vzdělané zaměstnance přilákat právě do svého podniku. Teď už vlastně nestačí to, co kdysi, jakože jsme jenom přišli s nějakými propiskami a lákali na toho studenti, už jsou teď náročnější. Musíme jim ukázat to, s čím se u nás můžou setkat, jako například v provozu. A proto jsme přišli s virtuální realitou, aby se podívali do elektrárny, jak to vypadá v elektrárně. Si můžu tam tak schovat jednotlivé části stroje. Veletrh Kariéra Plus se však nesoustředí jen na možnost setkání zaměstnavatelů s případnými pracovníky, ale studenti mohou s odborníky konzultovat své profesní životopisy, nanečisto si vyzkoušet pracovní pohovor v češtině nebo angličtině, nebo se dát profesionálně nalíčit a vyfotit. Každý ročník ostravského veletrhu Kariéra Plus představil významnou osobnost v oblasti řízení lidských zdrojů. Tentokrát to byla česko-britská podnikatelka a manažerka Rosťa Gordon-Smith. Její přednáška nesla název Budoucnost už žijeme. Já bych to přirovnala k následující situaci. Dejme tomu, že máte nějaké jednání a chcete rozeslat hromadu informací lidem. A sedíte ve skupině a říkáte, pošleme to e-mailem. A někteří lidi říkali, ale tady hromada lidí nemá e-maily, mají smůlu, nežijou v budoucnosti. Asi takový jednoduchý příklad. Takže často my už tu budoucnost máme, někteří lidé ji žijí a využívají a prosperují a někteří lidé ne. Někteří lidé ji ignorují a nebo se říkají, já už jsem na to moc starý nebo stará, já tomu nerozumím, já to nebudu potřebovat. Takže když žijeme v budoucnosti, to znamená, že i předvídáme to, co se nám bude hodit, jak budeme komunikovat, jak budeme pracovat. Takže to je to, co žijeme v budoucnosti. My jsme elektrotechnici, takže se nám páčí hlavně ty elektrotechnické stánky, nějaká elektronika, možná i té IT. Jsem tu podruhé a jo, mě se tady ta akce líbí a je to super, že ty firmy se zajímají o takhle studenty a hodně se mi líbilo od firmy Siemens, kdy mají podporu pro studenty, kdy nabízí přímo stipendijní program pro studenty a chci je podpořit ve studiu a jo, to se mi jako líbí tady, že firmy mají zájem o vlastně mladé lidi. Pozerám, většinou ty firmy jsou to zaujímavé, mají to zajímavou ponuku pro studentů. Tak ještě uvidíme, ještě jsem nepozoril všechno, takže pozrieme si to. Je to velmi zajímavá akce. Prvýkrát jsem tu a určitě se mi to velmi páčí. Pěkně to tu je. 11. ročník veletrhu pracovních nabídek Kariéra Plus navštívilo přes 4 000 studentů.